Dobrý den, já jsem Josef Jech a chtěl bych vám představit moji semestrální práci. Můj vzor byl německý tank Tiger 131, což je jediný Tiger 1, který je dodnes funkční. Pro úpravu obrázku jsem použil GIMP. Tank jsem zasadil do tematického prostředí, kde jsem přidal popraskanou zem a kouř. Pro vektorizaci jsem použil Inkscape a tank jsem rozebral na co nejvíce částí. Nakonec jsem vymodeloval tank v Blenderu, který mi dal nejvíce zkušeností a dal mi nejvíce zabrat. A to by bylo vše.